fotbal je zábava a ty góly jsou vlastně takový to vyústění. No. Už od dětství vlastně jsem hrál fotbal. Přivedl mě k tomu asi nejvíc můj otec. Chtěl vlastně, abych hrál fotbal. No a pak postupně vlastně jsem v Brně, jsme se odstěhovali do Brna, tak jsem začal hrát za nynější ČAV Brno, tehdy to byl ZTOR Brno. A vlastně v Žácích jsem pak přestoupil, nebo jsem šel do Bubi Brno a tam už jsem pak vlastně jakoby vyrůstal. První ligový gól, tak na ten mám dobré vzpomínky, bylo to na Baníku. Zápas skončil 3-3 a jsem dával na 2-2, ale hlavně si ji pamatuju skrz to, že chvíli předtím jsem zavinil chybou gól. Takže vlastně tím, že jsem to pak takhle napravil a byl to ještě můj první ligový gól, tak na něho rád vzpomínám. Honza Mároši mě vyslal vlastně ještě z naší půlky, mě poslal do běhu a já jsem šel vlastně jakoby sám na golmana a obstřelil jsem. Takže jako, a i si myslím, byl hezký ten gól. Tak to byly ty Drnovice, myslím. Tam jsme prohrávali po poločase 2-0. Vypadalo to dost špatně, ale v druhém poločase jsme to dokázali otočit. Já jsem tam srovnával na 2-2 a pak v poslední minutě ještě Jun vlastně rozhodl, že jsme tam i dokázali to otočit a vyhrát. Takže ten gol taky měl cenu. Jo, ne, tak ta byla zrovna zajímavá, protože to byl spíš takový centr než střela z kraje vlastně lajny. Jsem chtěl, bohužel to tak musím říct, chtěl jsem centrovat, ale vlastně se to tak stočilo, zapadlo to do brány. Tak za tu 21 vlastně jsem hrál kvalifikaci na to mistrovství Evropy, které bylo na Slovensku. A plus se kvalifikovali i pak kluci na tu olympiádu, jenže mě se pak stalo to zranění, bohužel. Takže na samotný ten šampionát já už jsem se nepodíval. Tak to je pro každý taky další nějaká taková ta fotbalová meta, které chcete dosáhnout. Mně se to povedlo, i když to teda bylo za 21 jenom, ale, nebo jenom, jakože to nebylo za Ačko, ale i tak určitě opět splněný nějaký cíl.